Dobré dopoledne, děkuji za pozvání. Já jsem jmenuji Vojtěch Kotecký, pracuji jako programový ředitel Hluky 2 a především musím začít omluvou za pozdní příchod. Já jsem byl v jedné z těch situací, kdy sedíte na schůzce, ze které nesmíte odejít a víte, že za 10 minut máte někde mluvit v panelu a teď máte problém vstát a říci naschledanou. Já bych měl argumentovat, proč by stát měl rozhodnout, že mezi svoje úkoly zařadí promyšlené, cílevědomé, cílevědomé postupné snižování vysoké české závislosti na fosilních palivech. Proč by měl domácnostem systematicky a systematičtěji než teďka pomáhat se zateplováním domů? Proč by měl podporovat obce v budování výtopen, které spalují domácí biomasu, tak jako v Třebíči, kde 85% bytů vytápějí místním palivem z Vysočiny? Aby pomáhal rodinám, které chtějí vyrábět domácí energii, například si na střechu instalovat solární kolektory k ohřívání vody, namísto toho, aby ohřívali vodu plynem, anebo fotovoltaické panely k vlastní výrobě elektřiny. Aby více investoval do lepších železnic, do kvalitnější veřejné dopravy a do toho, aby se cyklistika stala samozřejmostí českých a moravských měst, aby podporoval recyklaci odpadu, která snižuje dovoz surovin, aby motivoval automobilky a další průmyslové podniky ke kreativním inovacím, které zajistí lepší energetickou efektivnost. Na první pohled to zní trochu divně. Proč by stát měl pracovat na snižování naší závislosti na fosilních palivech? Největší aktuální krize, sociální krize, akutní sociální krize, kterou právě teď prožíváme, na dole Paskova vznikla proto, že uhlí na světovém trhu je moc levné. Cena plynu soustavně klesá kvůli vysoké těžbě v Americe. Takže proč bychom se měli vůbec u nás zabývat vysokou spotřebou uhlí, ropy a zemního plynu? Zaprvé proto, že vysoká spotřeba uhlí, ropy, zemního plynu je hlavní příčinou smogu, který každou zimu poškozuje zdraví stovek tisíc lidí v českých městech a obcích. Je důvodem, proč podstatné části naší krajiny poškozuje povrchová těžba a také proč Česko patří mezi evropské rekordmany v emisích skleníkových plynů. A za druhé, protože ty aktuální poklesy nic nemění na tom, že fosilní paliva, cena fosilních paliv je několikrát vyšší než před nějakými 10 nebo 15 lety. Fosilní paliva jsou drahá a aktuální výkyvy na tom nic moc nezmění. A to je důvod, proč dneska velké firmy, velcí investoři a také státy začínají systematicky pracovat na tom, aby snížili svoji dlouhodobou závislost na fosilních palivech. To, že v říjnu plyn na evropském trhu stál 11,37 dolarů za milion BTU, když v květnu to bylo 11,29 dolarů, nebo v lednu 11,87 dolarů, takže je teď relativně levnější. Skutečně není moc důležité vzhledem k tomu, že do prosince 2004 nikdy v historii nestál víc než 5 dolarů. Fosilní paliva jsou pro nás nejenom ekologická, ale také velká a zbytečně velká ekonomická zátěž. Loni z české ekonomiky každý týden odtekly 2 miliardy korun jenom za dovoz ropy. A za třetí, nechtěná závislost na fosilních palivech je, ať už přímo nebo nepřímo, hlavní důvod, proč u nás stoupají českým domácnostem ceny účty za energii. A to zejména v případě tepla, protože hlavní součást účtu za energii je za vytápění, ať už za teplo, anebo za plyn, kterým domácnosti často topí za uhlí. Česká debata o energetické koncepci se většinou soustředuje na to, jakým způsobem rozdělíme trh mezi energetické společnosti, nebo jsme slyšeli to, co si na trh hraje. Jakým způsobem rozdělíme energetický trh mezi energetické společnosti? Kolik dostane ČES a kolik dostane Pavel Tykač, kolik dostanou Tykři a kolik Leopardi, kolik dostane ropa, kolik biopaliva, kolik plynáři, kolik uhelné doly? To je určitě důležité. Velká energetika je klíčovou součástí energetické koncepce a my s ní budeme v příštích 10 lidích pracovat. Ale je to pouze jedna dílčí rovina. A navíc rovina, která debatu o energetice možná trochu zbytečně tím jednostranným soustředěním polarizuje a vyhrocuje. A patrně by mělo smysl
by pomohlo, kdybychom začali do debaty o energetice přidávat ještě druhou perspektivu. Nikoliv nahrazovat tu první, ale přidávat druhou perspektivu, která by se možná dala nazvat sociální. Česko není jenom ekonomika se spotřebou 7 milionů tun ropy, 58 milionů tun uhlí a 10 miliard kubíků zemního plynu ročně. Česko je taky 4,5 milionů domácností. Česko je můj soused, 70-letý chlápek, kterýho vůbec nezajímá, jaká je bilance barelů ropy v české ekonomice, ale který potřebuje jenom topit. Nemá úplně na zbyt peněz, protože je v důchodu a chce dýchat čistý vzduch. Hnutí Duha před pár lety nechal udělat technickou studii, která propočítávala, jaké jsou vlastně rozumné možnosti jenom zateplování domů a výroby tepla z obnovitelných zdrojů v českých budovách a mimo jiné z ní vyšlo, že kvůli nevyužitým rezervám ve zateplování u nás platíme za vytápění domů každý rok 39 miliard korun navíc, než by bylo potřeba, už při současných cenách. Právě nějaké drobné projekty, jako je izolace stěn a stropů, výměna okén, kotle na peletky k vytápění domácím českým palivem, solární ohřívání vody, můžou podstatně proměnit, jsou to malé projekty, ale mohou podstatně proměnit bilanci těch jednotlivých domácností. Mohou rodinám razantně snížit spotřebu, pokud se dobře udělají o desítky procent. Vytápění bytu nebo rodinného domu po dobré energetické renovaci může přijít na několik 100 korun ročně. Je to z pohledu státu malý krok pro stát, ale velký skok pro domácnost. A navíc ono, když se dá hodně těch malých kroků dohromady, Pačesová komise spočetla, že pokud bychom využili rozumné příležitosti k zateplování domů, tak česká spotřeba uhlí a plynu stoupne víc, než bychom v přepočtu na gigajouly energie kompletně získali zrušením limitu těžby, rozšiřování povrchových dolů a bouráním dalších obcí na Mostecku. Jinými slovy, zateplování domů samo o sobě je v přepočtu na energii skoro dvakrát větší příležitost než celá ústřední debata české energetiky posledního desetiletí. To samozřejmě neznamená, že Česká republika přestane používat fosilní paliva. Důležitou součástí naší energetiky ještě několik desetiletí bude uhlí, bude ropa a bude plyn. Ale stát by měl pracovat na tom, abychom postupně snižovali, si ne eliminovali, ale snižovali naši závislost na fosilních palivech. Dům po domu, ulici po ulici. A vůbec tady nemusí platit přímá úměra mezi prosperitou a spotřebou energie. Domácnosti v Anglii a ve Walesu za posledních 6 let snížili spotřebu tepla a elektřiny o 1/4. Podle britský národní statistický úřad se díval na ty dílčí trendy a říkal, že za to v zásadě může 5 důvodů. Vysoké ceny energie, pochopitelně. Investice do zateplování, energetické štítkování domů, zavádění moderních kotlů a osvěta. 5 faktorů, které snížily spotřebu elektřiny a tepla v Británii, v domácnostech Británii během 6 let o 1/4. Dánsko mezi roky 1990 a 2008 zvětšilo hrubý domácí produkt o 42%. Jinými slovy, ekonomika se zvětšila skoro o polovinu. Ale spotřeba energie z neobnovitelných zdrojů za tu stejnou dobu, a všimněte si, že ten časový úsek záměrně končí před krizí. Ještě před krizí klesla o 7%. Pan ministr Podivínský nedávno říkal, že fyzikální zákon, podle kterého se větší prosperitou ekonomiky nutně musí stoupat spotřeba energie, v tom případě v Dánsku očividně platí jiné fyzikální zákony. A právě pro Českou republiku, ekonomiku, která nejenže vyváží víc elektřiny, než spotřebují všechny české domácnosti dohromady, ale zároveň na každou vyrobenou korunu hrubého domácího produktu spotřebuje páté největší množství energie ze všech států Evropské unie, má samozřejmě enormní rezervy právě v těchto příležitostech. A proto by stát také u nás měl pracovat na tom, že rozhýbe inovace, které vyrobí více a zajistí lepší životní standard s menší spotřebou energie. A na tomhle poprvé začalo. V energetické debatě v zásadě panuje shoda. V zásadě panuje shoda na tom, že chceme chytřejší ekonomiku, s nižší spotřebu fosilních paliv, a to dokonce i v relativně kontroverzních částech, jako je větší podíl obnovitelných zdrojů. Ekologické organizace
před 3 lety představili svoji studii chytrá energie, která je něčím jako konkrétním, propočteným plánem, jak by inovace a nová odvětví mohla během několika desetiletí proměnit českou, energetický metabolismus české ekonomiky. Něco jako energetická koncepce ekologických organizací. Chytrá energie mimo jiné počítá s tím, že výroba větrné elektřiny stoupne během příštích 3 desetiletí na 12-násobek. Výroba solární energie, elektřiny i tepla na 7-násobek a výroba energie z biomasy na 3-násobek. To je jeden návrh. Pak je to druhý návrh. Státní energetická koncepce, se kterou přišlo Ministerstvo průmyslu a obchodu, ta počítá s tím, že větrné elektrárny budou vyrábět 10x více. Solární energie bude 4x více a energie z biomasy bude 2x více. Ty cifry nejsou úplně stejné, ale ruku na srdce, je tohleto nějaký fundamentální rozpor v tom, jakým směrem by měla směřovat energetika. Pravděpodobně by tady až zase tak velký problém nebyl. Ten spor, který se tu vede, je o něco jiného. Spor je o tom, jestli stát bude mluvit a kreslit pěkné koncepce. A nebo jestli přijde s konkrétními praktickými problémy, které budou pomáhat domácnostem, pomáhat obcím a pomáhat podnikům k tomu, aby se to začalo dít, protože samo se to nestane a tady se dostáváme k té klíčové roli státu. První velké smysluplné důležité kroky zajímavé byly zelená úsporám a nová zelená úsporám. Oni mohou se v nich najít mouchy, třeba ten stávající program je velmi jednostranně soustředěný na bohaté domácnosti a prakticky z něj vypadávají sociálně slabší domácnosti a venkov, což je velký problém mimo jiné kvůli smogu. Ale je to program, který může být jakýmsi základem toho, na čem stát bude pracovat a co by stát mohl rozšiřovat. Stejně tak bychom se mohli dívat o tom, jak praktickými kroky pomáhat k lepšímu využití obnovitelných zdrojů a k tomu, aby stát v obnovitelných zdrojích se nesoustředoval na to, že bude vytvářet podnikatelskou příležitost, ale že bude pomáhat zejména obcím a domácnostem konkrétními schématy k tomu, aby například vyráběli místní energii. A takové programy by se mohly stávat součástí státní energetické koncepce, protože zatím se v ní tohle uvažování, které tam v zásadě je, bohužel promítá do vágních bodů typu toho, co tam je ten citát, bodů typu náš plán je, že uděláme nějaký plán, jak to budeme dělat. Což očividně není funkční. Nicméně úplně první krok, který by stát měl udělat, je formulovat ambici. Vůbec říci, že chceme vyhrnout rukávy a začít pracovat na tom, abychom začali snižovat spotřebu, závislost ekonomiky na fosilních palivech dlouhodobě. Tady pozoruhodnou inspirací je Velká Británie, kde před asi 5 lety schválili nový rámcový zákon, který udělal jedinou věc, narýsoval závazné tempo, jakým země v příštích desetiletích nějakými klouzavými průměry chce postupně snižovat svoji závislost na fosilních palivech. Ten zákon v podstatě je proklamace, protože neříká nic jiného, než stanovuje nějaký záměr státu. Přesto se považuje za vzorový, považuje se za velmi úspěšný, v té Británii jsou s ním velmi spokojení a několik zemí už chystá v Evropě, už chystá podobné legislativy. Ten vtip toho britského zákona totiž spočívá v tom, jak vznikl. On vznikl tak, že se na něm shodla tehdejší vláda s tehdejšími opozičními stranami, s odbory a se svazem britského průmyslu. Takže vznikla nějaká elementární dohoda napříč politikou a napříč společností, jakým směrem a jakým tempem se země chce začít modernizovat. Rok po roku, krok po kroku, postupně začít snižovat svoji závislost na fosilních palivech. Tímhle by stát mohl podstatně pomoci domácnostem, ale zároveň pochopitelně taková modernizace je významným impulzem pro ekonomiku, protože otevře příležitosti pro tradiční strojírenské podniky, které dodávají technologie, příležitosti pro továrny na materiály, například na zateplování domů, jako jsou v Bohumíně anebo v Krupce u Teplic, pro stavební podniky, pro českou ekonomiku s kvalifikovanými dělníky, s velmi schopnými inženýry, které tady máme, a se silnou průmyslovou tradicí. Protože dům nemůžete vzít, odvést do Číny, tam ho zateplit a pak ho přivést zpátky. Tohle typicky jsou typy opatření, které většinou dodávají malé, menší místní české firmy a peníze se tak otáčí doma v české ekonomice. Miroslav Zámečník nedávno v jedné studii pro Hnutí důraz spočítal, že programy, které by hlavně zateplování
snižovali naši spotřebu silných paliv asi o 3% ročně, vytvoří každý rok 32 miliard korun hrubého domácího produktu. A pokud je o rozpočtové náklady, se státu více než vrátí. Je to zajímavý impuls pro rozjezd ekonomiky, kterého by stát mohl využít. A zajímavou inspirací tam právě může být něco podobného, jako je ta základní britská legislativa, která řekla, začneme na tom pracovat, vyhneme rukávy, máme tuto ambici a chceme na tom začít dělat. Sociální demokraté, TOP 09, komunisté už anuncovali, že chtějí debatovat o tom, jestli by podobná legislativa měla být také u nás. Takže příští sněmovna bude dobrou příležitostí, aby se na tom podobně jako v Británii dohodla vláda i s opozičními stranami a také s dalšími klíčovými skupinami ve společnosti. A byl by to pravděpodobně důležitý krok k tomu, aby stát přestal dělat to, co dělá doteď. Aby přestal pesimisticky lamentovat na vysoké ceny, vysokou spotřebu, aby se podíval na energetiku úplně jinýma očima, než bylo zvykem v minulosti, aby se podíval na energetiku a na energetický metabolismus ekonomiky. Také očima jednotlivých domácností. Vrhnul se rukávy a začal se dávat do toho. Děkuji.